pokus o atentát znamená, že nám Morello otevřeně vyhlašuje válku. Nám teď nezbývá nic jiného, než se podle toho zařídit. Naše síly by byly skoro vyrovnané, kdyby Morello neměl spojence v politice a neovládal díky svému bratrovi i další důležitý organizace ve městě. Když ho těchto lidí zbavíme, bude náš protivník mnohem slabší, než se teď může zdát. A to je přesně to, co teď musíme udělat. Zbavit ho silných spojenců. Tak, a jak je známo, je úplně zbytečné svádět velké bitvy. Stačí dostat vojevůdce a vojáci se vzdají bez boje. Přesně to uděláme. Dostaneme je jednoho po druhým. Koho přesně máte na mysli? První je na řadě pan radní, který nám už způsobil tolik problémů. Morello ho dostal do politiky a za to má u něho velkou podporu. Pošleme ho pěkně za jeho synáčkem. Dnes je k tomu nejvhodnější den. Pan radní totiž slaví narozeniny a rozhodl se to udělat pěkně velkolepě. Bude mít oslavu na parníku s projevem pro novináře s ohňostrojem. Bude tam spousta lidí, kteří když uvidí, jak dopadl, neodváží se proti nám ani pohnout prstem. Zní to trochu riskantně. Ale výsledek stojí za to riziko. Vincenzo ti teď řekne náš plán. Jak jsem řekl, bude se to odehrávat na parníku. Dostat se tam nebude bez pozvánky vůbec snadný, ale věřím, že ty to nějak zvládneš, Tome. Nesmíš vzbudit pozornost dřív, než nastoupí náš cíl. Samozřejmě, že zbraň sebou přes ochranku neproneseš, ale o to už jsem se postaral. Jakmile se dostaneš na palubu, běž na jednu z pánských toalet, je tam schovaný malý kapesní revolver. Potom musíš chvíli počkat. Radní bude nejspíš zalezlý ve své kajutě a vyleze ven až se svým projevem, kdy oficiálně zahájí oslavu. A to je tvoje chvíle. Při tom projevu ho musíš oddělat, Tome. Musí to být veřejně. A projev je k tomu ta nejlepší příležitost. Bude tam dav lidí, mezi které se půjde dobře schovat. Ten revolver má krátký dostřel, ale nablízko je zatraceně účinný. A co potom? Rád bych se dostal na břeh živej. Potom nastane asi trochu zmatek, na lodi budou asi nějaký stráže a radši bych si jim v tom chaosu vyhnul. Jinak ale stačí dostat se napříč, protože tam přirazí Pauli s člunem a odveze tě do bezpečí. Tak co, Tome? Není to žádná legrace, ale mělo by to vyjít. Dobře, udělám to. Loď kotví v přístavišti na Central Island. A pospěš si, ať ti to neujede. Občas se mrkni na hodinky. Hodně štěstí, Tome. Tak, já zdravím u Neovida z Mafie a tentokrát již u 13. dílu, myslím, že to je, si to nepletu. No a náš úkol je jasný, máme prokazu na parník a odstranění radního projevu. Takže, tady mu nemůžu, a nic. Tady si, už odjel, tak nic už odjel. Tady mu vůbec auta, jasně, tady to hnusné modré. Tak jsem zase tady, Ralf. No, super. Dneska bych potřeboval něco jen tak na jedno použití, protože kdo ví, jak tahle akce dopadne. Ahoj, Tome, to by neměl být problém. Mám tady tenhle auták, jsou dnes populární. No, paráda. Taky jsou dost bytelný. Podívej, jak jdou snadno otevřít. Bytelný. Jo, paráda, Ralfe. To mě bude stačit. No, díky. A já si ho vezmu, protože... A já si ho vezmu, ho nechci tady. Tak jdem. Sady, co ten rychlý. Tak uvidím, jak to bude tentokrát se zvukem. Ten mikrofon od minulého dílu už mám, tak uvidím, jak to bude teďko. Takže jedem na Central Island. Takže tunel je to delší, ježím se přes most. Tam si se nerad jezdím, ale jedem přes most. Takže zbraň nemáme žádnou, jak jsme se dozvěděli, je na parníku. Někde schovaná, na jedné pánské toaletě. Takže naším cílem tam bude jí získat. No, máme tady krásný podvečer. Celkem dost pěkný, mačky, oranžovo, ohni. Tomu se říká profesionální řidič. Dokon té značky zebral. No, takže tamhle už kotví. To nejvíc. Já mám dovolit na maximum.
Tady nevíde. Tamhle ale kotky už parník, tam kousek. Takže půjdeme tady doprava. A jsou politici, kteří tam jsou před náma. Ale my si nevzít žádné životy. Ale by to škoda, většině. Přece jen taková klidnější místě. Budka! Tak, na oni jdou hloupu. Jo, super. Tak jo. Tamhle už, tam. A už kotví parník, takže pojedem co nejblíž. I to mají schodník. Amhle parník už, pěkný. No. Vystupujeme, musím bohužel už dal pěšky. Mohli jsme jít, mohl jsem jít tam tu tma, ale tak to je jedno. Že to běhnem. Takže, Vincenzo to říkal, že zbraň na palubu nepronesem. A ukážu vám, co se stane, pokud tam přijdete poprvé k té ochrance. Na blízku, poblíž budete. Pojď. Hej, pane, máte pozvánku? Jestli ne, tak odsaď laskavě, račte rychle zmizet. Asi jsem ji musel někde zapomenout. No, tak jak jsem říkal. Tak, po druhé to zkušet nebudu, protože jak mám to zkusil po druhé se tam dostat? Už třeba tam dál, nebo nevím, jak to přesně už je. Tak ochranka by začala střílet, lidi by začali utíkat a byli by to vás pro konec, protože radní nezahájil svůj projekt, to znamená, že byste to nemohli dělat. Tak, ale my se měli převlíct. Ne. Doprava? Jo. Tak jo, tady se hezky převlíčeme, do plavčíka, ne, plavčík? Námořník? Nevím, nevím, jak se tomu říká přesně. Možná plavčík. Tak jo. Jo, určitě, nemějte u sebe zbraň, náhodou, když jste zajít do policajt, dvěme tomu. Protože ta ochranka ji u vás najde, takže taky nedoporučuju. Spíš, že si to užiješ, aj ty. A jo. Nedáme kotvy. A odplouváme směr. Směr nevím kam. Směr někam. Někdy za majákem. Lost Heaven Queen. Tak jo. A máme trochu času, takže můžeme tady pokecat s lidma. Co to je za nápad udělat party na lodi? Ty žiči blbě, jak na to nelez. Tak jo, jdem dál. Tak, tak. Všechno v pořádku. Viděl jsi tu paničku, co je tady s Johnem? Jo, ta by stála za. No, prý ji potkal v nějakým vykřičeným domě a vykoupil ji tam odsud. Cože? A to si dovolí ji sem vzít? Co pak nemá trochu soudnosti? To víš, asi mu pěkně zamotala hlavu. Tomu se říká láska. Kdyby si ji někde potichu vydržoval, tak prosím. Ale takhle ji tahat na světlo. Úplně se tím odepisuje, hlupák. Jasně. Takže, záchody jsou tady, pokud vím. Teda, pokud si to pamatuju. Do prdele. To se musí stát zrovna mě. Dobře, já mi si poslechnu další rozhovory, tady mě, tady horu. Chudák takový hodný člověk a potkalo ho takové neštěstí. Ztratit syna musí být hrozné. Hrozný byl hlavně ten jeho syn. Cože? Většího gaunera jsem neviděl. Ani se nedivím, že s ním někdo zatočil. To je strašné. Tady se mluvilo o synom... o... synovu... synovi... To je prostě rad, ten syn od radního. Tak, co může? Máme štěstí, že je dneska takové počasí. Okay. Máme štěstí, no, že je dneska takové počasí. Ještě nějaké přání? Ne, děkuji. Prý má dnes být ohňostroj. Nevíte, kdy? Asi tak za 5 minut. Máme štěstí, že je dneska takové počasí. Nedál. Máme štěstí, že je dneska takové počasí. To určitě. Na závěr má být velký ohňostroj. Už se těším. Já taky. Naposledy jsem nějaký viděl, když mi bylo 8. Zapálili jsme se spolužáky skladiště s raketami. To jsi měl vidět, kolik přijelo hasičů. Ha! Ty roši. Fíš na tebe! Ale ten bubeník celkem jak kuráva těší.
tomu přidělat pořádně. A brž. Dala bych si ještě kávu. Máme štěstí, že je dneska takové počasí. Objednám. Dobře, ještě někde se dám určitě mluvit. Jo, to je v té restauraci. Máme štěstí, že je dneska takové počasí. Milá ti večeře, miláčku. Bylo to vynikající, miláčku. Bylo to hlavně drahé. To určitě tak. Tak vůbec. Máme štěstí, že je dneska takové počasí. Mě to nezajímá. Jaké další přání? Bohužel posádce nenalej. Já se naliju sám. Tady se nebudu opíjet, tady třikrát si na testu opíli, takže to dělat nebudu, stačí jednou. Dneska se tu alespoň zadarmo pořádně najít. Takže on se tu nejde zadarmo, já a nenalavé posádce. No to je někam. Tak, teď se nepletu, musím jít tady dolů. Nebo ne? Tenhle? Ne, to je nějak... Prosím tě, nevíš, kde jsou klíče od toho rozbitýho záchodu? Sorry, ale tohle fakt nevím. Paráda. Takže asi tenhle plavčík druhý. Kam ten sní? Potřeboval bych klíče od záchoda na horní palubě. Jo, klíče od toho poblitýho hajzlu. Ty má asi plavčík. Někde tu běhá. Poblitý hajzl. Neee. Já jsem z uklízečka. Tak pojď. Hej, slyšel jsem, že máš klíč od záchodu na horní palubě. Neotravuj, mám spoustu práce. Hele, ty klíče bych docela potřeboval, něco jsem tam ztratil. Dobře, možná bych tě půjčil, ale musíš mě slíbit, že uklidíš ten strašný bordel, co tam je, a pak mě přijdeš vrátit. Budu čekat na zájem. Uklidit? No jasně, spolehni se, kamaráde. Tak dobře, tady je máš. Ale vrátí. Tak jo, vezmu kvěli a uklidíme to. Musí to udělat, protože pokud by se třeba tam zašli pod ten rover a neuklidili to, tak ten pravčík tam přijde za chvíli a zkontroluje vás, pokud... Viděl jste toho štramáka, co přišel s panem Steelem, drahá? No ten je ale opravdu rozkošný. No což pak, rozkošný to je. Ale taky je to jediný dědic po panu Gibboncovi. Opravdu? Asi se s ním budu muset seznámit. Musíte si ale pospíšit. Nejste ani zdaleka jediná, kdo o tom ví. No, tak abych to řekl. On to zkontroluje a když vás, on vás přijdeš, duchne nebo vás a vás vypadne zbraně a jste na hraní. Tak jo. Tak, kde pak jsi schovaná? Tak to si uklidíme. Bla, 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 bla. Tady máme speciál. 6 nábojů. Musí to zabít. Tak a teďka mu toho plavčíka rychle sehnat. A nebo i když mu ty klíče nevrátit, tak to samé uděláš, že duchne. Takže určitě vrátit. Zbytečně neprohrávat tuhle misi. Tak jo. Pojď, tady máš ty klíče, kurva, nechod tam už. Já ti je dám, na. No vidíš, že to šlo. Nejseš tak špatný. Můžeš si otevřít tu klidovou firmu. Jo. A tebe budu používat jako hadr, kámo. Jo, tebe budu jako hadr. Tak jo. A teďka nezbývá než čekat. Takže za chvíličku by měl, myslím, že radní přijít. Na své vystoupení. Takže musím nahoru. Takže tam je pokoj. A počkáme někde tady. Já myslím, že za chvíličku by se měl objevit. Je to takový fajná... blůstka, jak jsem se k tomu radnímu a zabídl, ale už nemusíte se spát, takže... Takže teď počkáme. Jo, on ten flash to musí zkontrolovat, to znamená, že dřív to nebude fungovat. Jistě, hned to zařídím. Takže nevím, jestli už tam šel. Podíváme se. Ještě tam nešel. Tak, kde seš? Plačík musí přijít. Ale už jde. Já víte, co on udělal? On se tam zapálí. Normálně cigáru si tam dá, jo? Tak jo. Neotravuj. A jo, furt. Už počkáme, každé chvíličko už by to mělo být. Tak jo. Tak to bude. Už? Na kolicpe jak klání. Je to tu vynik.
Buď zdrav, Johne. Doufám, že se ti tu líbí. Zdravím vás, je to tu vynikající. Dobrý den, doufám, že se dobře díky, bavíte. Moc rád. To je vynikající, že jste přišli. Děkujeme, skvěle. Myslím, že je čas. Tak jo. A teďkom... všechny na téhle... A Franka je tady. Ale... tady. Ani jsem nečekal, že mám... Utíkej, utíkej! Zdrhej! Zdrhej, zdrhej, zdrhej! Ohně, tepí tam je lidi! Utíkejte! Tady je Pauli, vpravo dole. Pauli už nás čeká, takže rychle, rychle za ním. Ohni! A jdem. Mám ženu a děti. OK, takže jsme dokončili naši misi. Stopneme to opět tady, protože tahle mise, co na následuje, je dlouhá a určitě nechci to mít na dvě části, chtěl bych to udělat na jeden. Takže podíváme se tady. Vlastně s čistím tady bar. Dobře, tady to opět začneme. No a koukám, že kamera už je skoro vybíta, takže už to ukončím. Takže já se vyloučím a u nějakého dalšího videa se uvidíme. Čau.